Ulice Nádražní, Okružní, Obchodní a u nadjezdu. Tyto lovosické ulice prošly velkou obměnou a v pondělí 25. července byly po rekonstrukci slavnostně předány do užívání. Práce trvaly rok a půl a přišly na zhruba 33 milionů korun. Dotace z regionálního operačního programu Severozápad činila 25 milionů. Rekonstrukcí prošla zeleň, veřejné osvětlení, komunikace i chodníky a všechny ulice byly odvodněny. Tahle ta lokalita se opravdu velmi proměnila. Myslím si, že to všichni, kteří zde bydlí, tak můžou vidět a pocítit každý den. Tady kousek dále si hrají děti na dětských hřištích. Jsou tady tři nová dětská hřiště, jsou nové vozovky, veřejné osvětlení, zeleň, takže je toho opravdu hodně. Časově byla akce dokončena v termínu i přes velký problém s propadlou částí komunikace. Já si myslím, že při každém tom projektu jsou různé obtíže, ale řekl bych, že nebyly tak zásadní. Asi tím největším problémem byl propad kanalizace v jedné ulici, ale podařilo se to během několika měsíců dát všecko do pořádku, takže to neohrozilo ten konečný termín vyhotovení projektu. Město Lovosice má v současné chvíli připraveny nové projektové dokumentace na rekonstrukce dalších ulic. Čeká se jen na vyhlášení odpovídajících dotačních programů.